Ahoj. Takže zdar lidi, my jsme teď na cestě, připravujeme se na cestu do Prahy, do Gizmanie. Tady Nikolás si bude chtít něco koupit, takže tam i jakože zajezdíme, no, a pojedeme tady tím. A jedeme já a jede Petr. A yes. Já. Brácha dneska nejde, je mu špatně, takže yes. No, takže Vašku, jsi s náma dneska, protože jsi někde nedovolený, jsi pěkný aos, to nevadí, ale... No, a my se to jdeme užít, takže... Čus! No, tak ono si nepojede, no. Aos běží, Brácho. Jsme tady celkem komplet. No. Takže se omluváme, ale bohužel jde. Jsme se spletli. Teď jsme u Gizmanie na parkovišti hned vedle. A připravujeme se a půjdem. Brácho, máme pocity? Jo. Já si kupuji jako řadu stejnou, nevím, no. Jako líbí se mi ta oranžová, je to taková jako taky zajímavý, nebo ta fialová. Ale je to taková, no mě úplně, není to úplně dobrý, no. Já jsem takovej Black Mamba, takže si asi koupím zase černou, budu pokračovat dál. No řekně sami, je úplně lepší. A nebo tohle, co to je, tohleto? To je zlatý. Kámo, ale to je zlatý. Kam chceš koupit tohle? Kámo? Máme nakoupeno všichni kolečka, všechno a teď jdem skládat. Máš Instagram? Jestli chceš, tak si sem stoupni a řekni svůj Instagram. Ty natáčíš. Instagram petas48scoot. Co to je? Yes. Slash, so I appreciate it being on the game.
isolated from people, but I cannot see what is real. I am alone, so isolated from people that I cannot see what is real. And I feel like I'm finally found the foundation of sympathy. Can I get some of your love with no judging? The sound is improving. Yeah, the sound is so fucking disgusting. They think that we made it, but that's an illusion. Creating inside of a basement. Just me and my nigga, we working for certain. I hope we accomplish and never fulfill with the case of complacency. Keeping the cadence of mind, we combining the kind of a lore with a few kind of source of the lyrically spiritual. I am attempting to take you to places of peace and that was for your soul. If I'm out of control, I... No, tak tu ten týpek, tomu jsem prodal tej vidlici a dám mu shoutout, tak Instagram. Potržítko, Tomáš, profi, potržítko. Neboj. So I'm taking the fall and I fall with the force of a heavyweight champion, channeling all of his pain. I'm providing a point and I'm ready to leave. I'm no longer the scene like the rest of them, constantly wrestling with an idea that I start to imagine it. I'm aggravated, evaded, aggression. The question I have is irrelevant, seldomly different, distant, depressing. I'm speaking but no one is listening. I fade away and just cease to exist. I'm no longer determined, I know that I'm worthless. Love! Fuck! Man, I remember growing up, them niggas said that I was strange. That's cause I can tell myself I'm playing Kurt Cobain. Tell me what you really know about being so fucking depressed that you ain't left the house in months, assuming you're mentally done. I got a razor blade inside and I decide. The voices in my motherfucking head that keep on calling me, no seriously. Every time I wake up in the motherfucking morning, I am looking for the exit. Exit is the testament to rectify the plot, but I would've never sufficed. I read a couple different words from the Bible and decided when a nigga believe in defeating the purpose of living and giving you my story. The moment that you're in the feeling, I'm feeling for real. Don't kill my angst, I can't be a motherfucker that's giving you positive records to make them think. And you really got a chance when it's all down here. Like I figure how it is, my friends, we'll be meeting the people that disappear right here. Niggas talk, but what are you really saying? The case is so much I can't debate it. If I'm a realist, we're feeling that I'm a monster, my lesson to beat. I beseech you a piece and a promise and a baby. Tohle je jeho Instagram. Vojta Tomášek. Byla. A byla. Instagram? Už ses mě ptal. Znova. Já jsem tak známý, že to nepotřebuji vidět. Hej, tak čus. Čau. Čau, Vojta. Čus. Instagram chceš? Nugetka podřítko, co je to podřítko? Pa? Ani nevím. No a ještě ty čus. Čau. Já jsem naučil nový čerky, jsem se naučil nový. Ne, ty mám spolu. Hej, co jste říkali? Děkuju. To říkali tobě, Vašku. Tak jo, vůbec jsem to nečekal. Ten krásný backflip už tam padnul, krásně natvrdo. Vcházíme dovnitř, byl krásně černý teď. Jak nugetka. A bylo to fakt to. Jako jel jsem sem s tím, že to vůbec nedám. No, a já jsem to dal, že minulý jsem se měl s Vašem, pak jsem taky říkal úplně hype, dneska to dám, no a já to nedal, takže úplně jsem říkal, nebudu jak hrotit dneska a mějme k tomu hypli všichni Pražáci, takže Pražáci dík a yes, uvidíme se asi někde jinde, čus. Takže teď se připravujeme na cestu domů, yes. Jo. Kámo, takže jsme tady na Venezia Beach, nebo jak se to jmenuje. Venezia Beach. Přesně tak, to je ono. No a máme tady úplně pláž, úplně ready a chybí nám tu moře, vole. Teď se mám najít, že mám kurva hlad. Takže nevím, čím mě, tady mluvím do kamery, jak čure. A čím ty lidi? Trošku víc se vám přitom.
60 za tuto. Kolik jsi se dodal? 60 za tuto. To je, když řekli u nás na Moravě, ranec. To je ranec tuto. Jako free. Počkej, ty máš tuhle čaj. Co? No to taky, jo, ještě. No já ti to vemu peníze. Máš free čaj. Protože umím mluvit s lidma, ne? A to mi dáš ten zbytek, ale to je to. Čiže musíš si flirtovat, ne? Co jsi řekl jako? Yes. I chap it. Hey, Peter! Peter Rubaj! Hej, Beko, Beko. Beko do písku takzvaně. Z těch popelníček. Hele, postavte mi sem rampu a hodím vám sem taky Beko. Hele, plážový fotbal si no, nebo plážový teplo už jenom. Plážový. A vstup pláž. Kolik? 3 kila, ne? Co to do ty dí? Hej, večer, já přijdu se. Čeme. A budeš platit pokud. Rozsekaj ti držku. Už se v životě nedoplatí. Peter Dubaj. Peter. Ne, fajné Dubaj. Peter, dej mi. Fajné Bube. Peter, dej mi. Teda, vrať mi to. Dej mi, já tě. Ne, to tady jdeš. Ani kousek tě nedá. Vrať mi to. Tak kolik bys si chtěl? Čtvrtku? Celou. Halo, ne. Ty některé. Joj, ty koláče, prosím, halo. Ty zlatý koláče a ty modrý koláče a ty Petrovo trapný koláče. Petře, koláčovníku. No to by si dala. Nezdržuje tě jenom takhle už. Ňamka. Ale nikdo neřekl, že... Neblej tady, on tady už vrací, už to nezvládá. Klasi, ale nikdo neřekl, že... Petře, ale zbytečně nemusíš točit tam. Tam nemám, vole, 3000 giga. Pocity, že jsi debil, ale neumíš, vole, zacházet se životem. Já to myslím jako vážně, ale... Tak já přijdu domů, bude 8 hodin. No a co? To neřeš, Nikolas. Ale já jsem taky mamina se ptala, říkal, ale my nebudeme chvátat. Aby jsme dojeli v pohodě. Že se někde zastavíme. No tak chvátej. Musíme si to užít, co? Asi vím, jak se to vypíná. No asi takhle ne.